V Afghánistánu jsem byl naposledy v první polovině letošního roku, na jaře. Byl jsem u českého týmu v Logaru, předtím jsem byl v zimě u tureckého provinčního rekonstrukčního týmu. Musím říct, že jsem byl lehce šokován, když jsem přijel do Kábulu a zjistil jsem, že neexistuje prakticky žádná koordinace mezi jednotlivými provinčními rekonstrukčními týmy. Trochu mi to připomínalo velmi zjednodušeně, nadneseně řečeno, koloniální systém, kdy se jednotlivé provincie a jejich vlády v vozovkách neboli PRT zodpovídají jenom národním vládám, které tam vyslali, a nikoli nepracují v žádném, nejsou nijak koordinovány. Dokonce, když jsem byl v tureckém PRT, tak ten velmi sympatický šéf, který byl mimochodem civil, diplomat, nikoli voják, mě prosil, abych psal o jejich PRT a dokonce mi naznačil, že by nebylo špatné, kdybych ho spojil i s českým PRT, který operuje nedaleko v provincii Logar. Jste si vědom toho, jestli existuje nějaký plán nápravy tady té situace? Vím, že se o tom mnoho diskutuje na odborných stránkách, lidé potom volají. Na druhou stranu ten problém asi existuje finanční i řekněme mocenský, ale doufám, že se něco podobného stane a že ty jednotlivé vlády rezignují na svoji, řekněme, touhu se zviditelně v Afghánistánu a společně spojí síly k společnému výsledku, který je nezbytný v současné době, protože jedině pomoc, řekněme civilní, může spojence vrátit zpátky do hry v Afghánistánu.